my sa môžeme pripraviť na slávnostný nástup poslednej triedy, a to je trieda M4A. Kristýna Stažičná, Petra Pekáčková a Tereza Padlánová. Triedu máme nastúpenú, poprosím pani Soldánovu, aby si predstúpila v lesovú spoločnosť, aby doniesla šerpy, a vy, pani učiteľka, ošerpujte svoju triedu. When the night has come and the lamp is out and the moon is the only light we'll see, no, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you.
into the sound. Put your hands on the ground. Take one step left and one step right. Run to the front and run to the side. Cut the hands once and cut the hands twice. And if it looks like this, a little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita, what I need, a little bit of Nina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me want me. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Asi nebyl váš životní sen.
Každopádně si myslím, a to nejen já, ale i celá vaše třída, že i přes drobné konflikty, které byly většinou způsobené pozdním dodáním omluvenky nebo špatnou znalkou z klavíru, jsme se stali docela dobrými parťáky a umíme si víc vstříc. Uteklo to jako voda a stojíme tady, na našem maturitním plese, po kterém nás čeká už jen to poslední. Úspěšně zakončit 4 roky studia a každá se vydat svou cestou. Nebudu to tady už protahovat, chci vám jen za celou třídu říct jedno velké díky. A teď bych poprosila asistentku, aby nám donesla na oplátku za vaši trpělivost něco od vás pro vás. Jedinečná trieda plná dievčat M4A.